Musím postavit, já bych neviděl, jo, tadyhle. Takže, dámy a pánové, přeji vám hezké ráno. Já pracuji pro Centrum výzkumu ŘeŠ od roku 2011 a předtím jsem pracoval 30 let ve Škodovce v Plzni v materiálovém výzkumu. Jak tady říkal pan ředitel, Centrum výzkumu ŘeŠ se zabývá vývojem různých systémů, pokročilých jaderných systémů, které bohužel, nebo bohník, jak se to vezme, pracují při daleko vyšších teplotách, než jaké teploty jsou dneska běžné na našich reaktorech a také v jiných prostředích. A vystává tady potom jako problém, kde sehnat adekvátní materiály. Protože se jedná o materiály, které by měly právě tu vysokoteplotní odolnost, odolnost proti creepu a přitom byly korozně odolné. My jsme narazili na problém, že takovéto materiály se momentálně obtížně získávají. A je to dáno hlavně tím, že těžká metalurgická základna, která tady existovala v Evropě ve Spojených států, odešla do zámoří, dneska je situována v Koreji, v Číně, v Indii a u nás z toho plyne, nebo u nás z toho nastal problém, jak se vlastně k těmto materiálům dostat, protože většinou je to otázka objednat ty materiály v obrovském množství, třeba jeden vagón a také ty dodací lhuty jsou delší a taky ta kvalita kolikrát jako pokulhává. My máme přístup do databáze EPRI, takže jsme se snažili zjistit, jaký přístup teda je za oceánem k tomuto problému. A zjistili jsme, že ty Američané jsou na tom obdobně a snaží se tenhle ten handicap obejít cestou výroby z prášku, z kovového prášku. Technologií, která se jmenuje hot isostatic pressing. V českém jazyce bychom to teda přeložili izostatické lisování za tepla. Jedná se o technologii, pokud se nemýlím, která zatím Českou republiku jako míjí, přestože ve světě tato technologie není nová. Používá se už nějakých 30 let v oblasti letectví, v oblasti plynových turbín, v oblasti těžby ropy. Ale ta situace je dneska odlišná v tom, že je snaha vyrábět touto technologií i poměrně velké hmotné komponenty. Takže v dnešní přednášce bych rád mluvil jednak o této technologii a potom jako druhá technologie, která je klíčová pro výrobu silnostěnných komponent, je technologie svařování elektronovým paprskem. Protože vždycky nakonec bude nutnost menší komponenty spojovat dohromady a proto je právě vhodná ta technologie svařování elektronovým paprskem. Takže já bych nejdříve promluvil o té první technologii, a to je ta technologie izostatického lisování za tepla. A jenom abyste si udělali jako názor, o co se vlastně jedná, tak si představte, že máte dva takovéto kovové válce. V čelech těch válců jsou vyvrtané díry. Vy ty válce přiložíte těmi plochami k sobě a provedete obvodový svar. Jinými slovy, dostanete větší válec a ve středu tohoto válce je ta díra, která tam vznikla tím vrtáním. Pokud tenhle ten válec potom podrobíte tomu režimu toho hypování, což je vlastně účinek vysoké teploty a vysokého tlaku, tak docílíte toho, že ta trhlina zmizí, že ta kavita, že ta díra zmizí. Za cenu teda určité deformace. Takže na tom obrázku vpravo vidíte jednak reference, to je ten váleček vlevo, který teda nebyl hypovaný, vpravo, jak to vypadá po tom hypování. Tadyhle jsou tedy shrnutý vlastně ty benefity této technologie, takže je vidět, že touhletou technologií lze eliminovat pouze vnitřní vady, to znamená vady, které přímo nekomunikují s povrchem. A další věc je, že u této metody, pokud tedy tam ty vady jsou, nebo jsou tam prostě nějaká prázdná místa, tak dochází ke smrštění.
ale to smrštění je ve všech směrech stejné, za předpokladu, že i ty vady nebo i ta porovitost je rovnoměrně rozdělená v tom materiálu. Tadyhle se koukneme, jak teda takové zařízení vypadá. Není to tak jednoduchý, jak by to vyplývalo tady z toho obrázku. Tady je jenom ta základní vložka, ta pec. Musíme si uvědomit, že se pracuje s teplotami od 1000 stupňů do 2000 stupňů. Z toho potom vyplývá různé materiálové provedení té pece. Druhá věc je, že je to vlastně všechno pod inertní atmosférou argonu. To by ještě nebylo nic tak zajímavého, to by byla klasická nějaká pec s inertem. Ale ten argon je tam pod tlakem 1000 až 3000 atmosfér. A ten argon má za těch podmínek hustotu vyšší, než je hustota vody. A má výbornou teplnou vodivost. Jak jsem říkal, tato technologie není nová. Používá se už v nějakých 30 let v různých oblastech průmyslu. Takže jedno z možných využití je zlepšení kvality odlitků. V odlitcích jsou vždycky nějaké vady typu kavit a tyto kavity lze touto technologií eliminovat. Druhá velká dneska oblast využití této technologie je aditivní výroba, 3D tisk. 3D výtisky obecně mají celkem výborné vlastnosti, pokud se bavíme o vlastnostech za konstantního napětí, za statického napětí. V okamžiku, kdy ty součásti vyrobené 3D tiskem jsou dynamicky namáhány, tak bohužel unavová pevnost takovýchto výtisků není nikterak valná. A tenhle ten problém je možno právě řešit hypováním. To znamená, že ty výtisky jsou následně podrobeny hypování. V podstatě jedna taková hypovací pec obsluhuje několik potom jako tiskáren. Druhý případ nebo druhá ukázka aplikace je vytváření heterogenních spojů různých materiálů. Může se jednat o spojování materiálů, které jsou oba dva v pevném stavu, ale může jít také o spojování prášku na pevný povrch a podobně. Mimo jiné, s touhletou technologií jsme se i v řeži jako potkali právě ty panely první stěny, které teda my testujeme, tak využívají ve výrobě tuto technologii. A tou třetí možností, o které teda tady budu potom mluvit víc, je výroba hmotných a tvarově složitých komponent v rozměrových tolerancích výsledného produktu, a to konsolidací toho kovového prášku. Jedná se o to, že touhletou technologií tedy jsme schopni vyrobit tvarově složité výrobky, které by jinými technologiemi byly nesmírně finančně nákladné, a přitom docílit toho, že vlastně ten výrobek uděláme s minimálním odpadem nebo s minimálním odpadem materiálu. Tady pro vaši představu, jak to vlastně vypadá v reálu. Tohle to je jedna z posledních instalací firmy Quintus, což je švédská firma. A tato firma dodala za svoji historii několik tisíc kusů hypovacích jednotek do celého světa. Tohle to je jejich jako největší model, který v současnosti je instalován ve firmě MTC Powder Solution, také ve Švédsku. A jeho horká zóna, to znamená ta komora, ve které se dá provádět ta operace toho hypování, má rozměry průměr 16 mm a výšku 3,5 metru. Takže to je vlastně limit velikosti komponent, které se dají v tomto zařízení zpracovávat. Typický postup výroby konsolidace prášku do výrobku probíhá tím způsobem, že tedy na začátku musíme mít vhodný prášek. To v současné době není zas tak velký problém, protože prášková metalurgie dneska je velmi vyzrálá technologie a na trhu jsou různé materiály a připravuje se výroba zase dalších materiálů, které budou
potřebné třeba pro jadernou energetiku, ale taková třeba 316 je naprosto prostě normální materiál a vyrábí se v množství, jsou to vlastně statisíce tun ročně, co se celosvětově vyrábí jako prášku. My musíme v druhém kroku musíme vyrobit vhodnou formu, která teda respektuje ten tvar výsledný, který chceme dosáhnout, a současně musí počítat s tím smrštěním, ke kterému tam určitě jako dojde. Takže to je taky otázka určitého modelování, výpočtu a tak podobně. Ten prášek se tam teda zavádí nějakýma plnícíma trubkama. Přes ty plnící trubky se následně evakuuje vzduch, ten tam nesmí zůstat. Ten prášek je tam zhutněn na nějakých vibračních stolech, tak aby se docílilo co možná největšího zaplnění toho prostoru té formy. A v tomto okamžiku se ty plnící vlastně trubky uzavřou, zavaří a celá ta forma se vloží do té pece. Ta operace potom trvá několik hodin a po ukončení této operace je zapotřebí teda vlastně vyndat to jádro, ten hotový výrobek z toho obalu, z té formy, Američané tomu říkají kanistr, a je možnost tohleto udělat různými způsoby, pokud se jedná o materiály dostatečně chemicky odlišné, třeba máme výrobek z nerezu a ta forma byla z uhlíkové ocely, tak dokonce se používá pickling, to znamená rozpouštění v kyselině. Pokud jsou to příbuzné materiály, tak se to musí obrobit. Tady jenom je jeden slide, který teda ukazuje způsob výroby toho prášku. Těch možností, jak vyrobit prášku, je samozřejmě víc. Tohle je ta nejvíc průmyslově zavedená metoda. Jedná se vlastně o rozstřikování proudu roztaveného kovu z indukční plece do proudu teda inertního plynu. A než ty kapečky toho plynu teda dopadnou do té spodní nádoby, tak oni zatuhnou do kuliček. Samozřejmě není to tak ve skutečnosti jednoduchý, jsou tam velké požadavky na čistotu povrchu těch kuliček a tak podobně. Nicméně na rozdíl od 3D tisku, který vyžaduje frakci určité velikosti, tak tady se používá ta velikost těch kuliček ve velkém intervalu, aby se právě docílilo toho snadného vyplnění té formy. Tak, teďka, abych vám jako ukázal, že to doopravdy má nějaké reálné využití v současné době, tak ve Spojených státech v současné době pod taktovkou EPRI, Electric Power Research Institute, a s dotací od amerického ministerstva energetiky probíhá projekt. Jehož cílem je prokázat, že tato technologie je vhodná pro výrobu reaktorové nádoby. Konkrétně se vybrali malý modulární reaktor od firmy NuScale a zaměřili se na ty klíčové komponenty, na ty nejvíc jaksi složitý komponenty, které právě při použití té klasické metalurgie, tváření, odlévání a nevím čeho ještě jiného, dává nebo činí ty největší problémy. Takže touhletou technologií oni se snaží vyrábět horní a spodní víko, tam je to označené těma šipkama. Proč? Protože jsou to ty komponenty, které jsou tvarově nejvíc jaksi složitý. Tam na tom horním víku je asi 26 různých nátrubků. Oni tyhle ty nátrubky udělají v jednom cyklu výrobním de facto. Potom je tam nějaký parní plénum, to jsou vlastně ty nátrubky na tom plátně to není vidět. Ty nátrubky pro tu páru. Takže, jak jsem říkal, jedná se o čtyřletý projekt pod taktovkou EPRI v současné době. Tento projekt je už v pokročilém stádiu řešení. A pokud jako se prokáže, že s touto cenou, oni chtějí prokázat, že touto cestou jsou schopní v podstatě zrychlit výrobu ve smyslu vyrobit nádobu za jeden rok a přitom ušetřit 60% finančních nákladů na výrobu.
Tady jenom vidíte, jak vypadá třeba výroba, nebo začátek spíš výroby formy pro spodní líko, takže používá se nějaká uhlíková ocel, jsou tam ty dvě kopule o tloušťce nějakých, já nevím, 15-20 mm, ono je to poměrně dost velký a potom v tom vaku nebo pod tím tlakem, tak se to nemůže, nebo hlavně potom pod tím vakuem, kde se to plní a vakuje, tak se to nesmí nějakým způsobem hroutit. A tady už vidíte, jak to vypadá, jak vypadá ta forma, když už je tedy jako komplexně složená. Jsou tam právě jak vidět ty plnící trubky, je v nějakém rámu a v této podobě se celý tento díl tedy zasouvá do té hypovací jednotky. Tady je na tomto slajdu je vidět ten proces toho odvzdušnění těch forem v okamžiku, kdy jsou naplněny tím práškem a je zapotřebí z toho vytáhnout teda ten vzduch. Tak, já bych teďka přerušil na chvíli tu prezentaci, která se týká hypování, protože bych se tam opakoval a vrhnu se na to svařováním elektronovým paprskem. Svařování elektronovým paprskem není nic nového. Já si ho pamatuju, nebo pamatuju si, že ve Škodovce se svařovalo elektronovým paprskem někdy v roce 1980 a v Centru výzkumu Řeš se svařuje paprskem v horkých komorách, když se dělá rekonstrukce vzorku. Nicméně tady se bavíme o trošku něčem jiným. Tady se bavíme o jednoprůchodovým svařováním elektronovým paprskem a silnostněných komponent až do tloušťky 200 mm. Bez přídavného materiálu. Takže co se týká toho svařování, tak to svařování se samozřejmě děje ve vaku, takže musí být dostatečně velká nějaká vakuová komora. Ta komora jednak zabraňuje rozptylu toho elektronového paprsku a jednak vlastně je bariérou proti rentgenovému záření, které tam vzniká. A ten proces toho svařování je mimořádně efektivní. To znamená, že v porovnání s klasickýma způsobama obloukového svařování se bavíme o násobně zkrácených časech té operace svařovací. Tady jenom je schematicky jaksi popsáno, jak vlastně to svařování probíhá. To znamená, jak jsem říkal, je to bez přídavné svařování, není tam žádný přídavný materiál, kterým by se vyplňoval ten svar. Ty dvě svarové komponenty jsou přiloženy k sobě a potom rozhraní jede ten elektronový paprsek. Ten elektronový paprsek rozstaví ten materiál od povrchu až po druhou, po spodní hranu. Zajímavý je, že v tom místě, kam dopadá ten elektronový paprsek, tak vzniká otvor, keyhole tomu říkají, který je zase průchozí celou tloušťkou toho materiálu, ale jak ten paprsek ho pojíždí, tak on se stavuje za tím paprskem, uzavírá. V podstatě jediný problém, který byl nutno vyřešit, je ten stav, kdy ten paprsek dojede ten svar, jak se zbavit vlastně té klíčové dírky. A to se dělá teda různým pozicionováním tím paprskem a úpravou teda intenzity, kdy jsou schopný i tenhle ten efekt, který není zrovna jaksi dobrý eliminovat. Tady se díváme potom na ty svary, jak vypadají. Takže na tom obrázku vpravo nahoře, na tom horním snímku, vidíte tedy nějaký makrovýbrus. Je tam jasně vidět, teda, kudy vlastně byl vedený ten svar a jsou tam vidět taky hranice tepelně ovlivněné tím teplem při tom svařování. Nicméně, pokud se tento materiál potom teplně zpracuje, tak ten svar vizuálně zmizí. Ten materiál v tom svaru má úplně stejné vlastnosti, jako má ten materiál základní, mimo ten svar.
Což je dobrá zpráva pro jadernou energetiku, protože mimo jiné to skýdá naději, že se nebudou muset tak často kontrolovat svary, protože ty svary u těch nádob jsou ty nejvíce kritická místa. To, co jsem říkal, tak to je vidět i dole na tom obrázku, tam je potom mikrostruktura nafocená a taky vidíte, že ta mikrostruktura je jednotná, že tam prostě nepoznáte, kudy ten svar vlastně byl veden. Problém je, že se bavíme o svařování velký komponent, musí na to být velká vakuová komora, tady je nějaký teda akorát design, jaká je představa, jak by se vlastně svařovala celá ta nádoba toho newscalu, která je několik desítek, no 20 metrů asi vysoká, takže by se stavěly jednotlivý segmenty na sebe a vlastně ten elektronový paprsek by popojížděl na nějakým jeřábu a vždycky by tedy prováděl ten svar, který by bylo zapotřebí udělat. Abyste si nemysleli, že to je jenom v této podobě, že to jsou nějaký jenom takový jako úvahy, jak co, tak bych vám, ještě tady je taková jako předehra. Oni vyrábějí, jak jsem říkal, nejsou schopní tím hypováním udělat tu nádobu jako v jednom celku a nikdy nebudou. Vždycky to budou segmenty, které se budou svařovat. Proto tady zkoušeli různé způsoby nebo různé druhy svařování, lépe řečeno svařování různých materiálů. To znamená materiálu hypovaný na hypovaný, materiál tvářený na hypovaný a materiály tvářený na tvářený. Proto je to tady označený těma barvičkama. Takže třeba ta příruba a ten válec jsou tvářené materiály a je to teda svar mezi tvářeným a tvářeným materiálem je modrou barvou. To jenom, aby jsme si rozuměli, co to znamená. Tak a tady, jak jsem říkal, abyste si nemysleli, že to je jenom zatím jako v oblasti nějakých snů, tak tohle to je zařízení, které je dneska provozované ve Velké Británii na svařování elektronovým paprskem. Jak vidíte, tak ta nádoba má objem 208 kubických metrů a dovnitř do té nádoby se dá zavést komponenta o váze až 100 tun. Používá se proto paprsek výkonu 30 až 40 kW. To zase není tak moc, to až bude tady pan kolega Jílek mluvit o našem zařízení, tak bychom v našem zařízení konečně taky mohli svařovat. A doba třeba vakuování v jejich případě takto velké nádoby je 45 minut. A tady už vidíte právě ten případ toho svaru. Jedná se teda svar dvou teda tvářených komponent o tloušťce stěny 110 mm. A tady nahoře, potom vlevo, vpravo na tom obrázku, tak vidíte detail toho svaru. Tak a tohle to je vlastně dolní část reaktoru NuScale, jako reaktor Zuru Nahama postavená a je to jako progres vlastně na tom levém obrázku. Vidíte, co bylo na tom předchozím, to je ten svar mezi tou přírubou a tím válcem a potom nahoře na ten válec je dál navařený už víko toho reaktoru. A úplně vpravo je potom, jak to vypadá po tepelném zpracování celé této komponenty. Takže kdybych to měl tak nějak zhrnout dohromady, tak prášková metalurgie kombinovaná s tím vysokotlakovým izostatickým lisováním je určitě už dneska alternativou výroby silnostěných komponent jako alternativa k dalším zavedeným metalurgickým postupům. Ty materiály vyrobené technologií hypování jsou izotropní. To je zase velmi důležitá jako zpráva. S tím souvisí to, že jsou dobře ultrazvukově kontrolovatelný. Mají výborné mechanické vlastnosti, kolikrát jako vyšší nebo lepší než materiály klasické. Technologii hypováním lze vylepšit díly připravených 3D tiskem.
Proces svařování elektronovým paprskem je mimořádně účinný a svařování lze urychlit až 100krát. Já nevím, já jsem vlastně při tom, já tu, asi jsem zapomněl tady dá tu informaci, jo, ona tam je, já jsem akorát to neviděl. 47 minut trval vlastně ten svar, obvodový svar o průměru 1,6 metru při tloušťce 100 mm trval 97 minut. Takže to tepelné zpracování potom těch svarů v podstatě vede k tomu, že ty svary jako aspoň opticky jako mizí z té struktury. A oni vlastně potvrdili, že dneska tu technologii teda mají natolik jako pod kontrolou, že opakovatelně docelují kvality při svařování do tlouštěk 110 mm. Možná, že by vás třeba zajímalo, že jsou tady určité limity, že třeba niklové slitiny, ty tloušťky jsou menší, které je možno svařovat do nějakých 60 mm. Naopak u feritických materiálů je to až 200 mm. Ta stěna, která se provaří vlastně tím elektronovým paprskem. Tak. Já nevím, ještě poslední informace, to už tam jako není. Co se týká toho svařování tím elektronovým paprskem, tam situace je taková, že v České republice určitě existují firmy, které tuto technologii jako používají. Co se týká hypování, tak já vím možná o nějakým univerzitním zařízení někde na Moravě, ne zrovna jako velkým. Co se týká situace v Centru výzkumu ŘeŠ, jak jsem říkal, s tím svařováním určité zkušenosti máme. Co se týká hypování, máme nějaké představy, jak do této vody jako vstoupit. Myslím si, že to je jako skoro nutnost, protože ta technologie nebo ta výroba se touhletou cestou nakonec bude odvíjet. My samozřejmě nemáme takový kapitál, aby jsme mohli koupit nějaký hypovací zařízení, jako jsem vám ukazoval na tom obrázku. Nicméně něco malého, co by bylo použitelné právě pro to zpracování těch výtisků, to si myslím, že v našich možnostech je. A každopádně to know-how, které bychom vlastně nabyli prací na tomto zařízení, by bylo potom cenné v případě, že by některá firma do toho šla a zainvestovala by nějakou velkou hypovací jednotku. Já vám děkuju za pozornost.